Tak já všechny zdravím. Máme tu únor a mě se konečně povedl první kapr. Chytil jsem ho na dvě pelety, 8 mm šry. A nechce se mu. Dějte se na něj, na fešák. Takovýhle nádherný šupináč. Ještě vám ho jednou ukážu. Pak ho vyfotím. Jo, půjde zpátky do vody. Je neskutečná radost. Tak jdem čekat na dalšího. Tak a vás všechny ještě jednou. Zdravím, nacházíme se na stejném místě jako včera. O něco blíž, protože ráno to bylo o něco víc zamrzlý. Ale nevadí, kapr tam je, tak vám ukážu místo a pak vám ukážu, na co jsem ho chytil. Tady máme takhle pruty. Konečně nám dneska svítí sluníčko. Líp než včera. Tady máme takhle vodu. Tam máme kolegu, s kterým chytám. Tady máme podušku. Podběrák. A tady takový můj menší bordel. No. Tak uvidíme, co přijde dál. Máme ještě čas do 12, tak snad ještě něco přijde. Tak tady máme vítězný sestavy. Tady na to mi přišel ten kapr. Měl 64,5 a necelých 6 kg. K tomu jsem ještě přidal takhle umělý kukuřičky. Celé jsem to zabalil ještě do posty šery. No a pak mi ještě přišel cejn, kterýho jsem netočil. Tak mi přišel na anasovou popečku. Nekrmím nic. Mám k tomu jenom takhle PVAčko. Házím to těsně k ledu. Tak uvidíme, zda ještě něco přijde. Máme na to ještě půl hoďky. Tak uvidíme. Díky za podporu. A zatím si mějte, čau. Tak pojď rozejce. Pojď rozejce, pojď. Jeď, jeď. Tak nic. Jo. Je tam. Teďka přišel záběr na ananasovou popku. Jo, tak to vypadá na něco většího. Doufáme, že nám to nespadne z prutu. Ty vole, no. A to jsem nechtěl, tak se stalo. Ach jo. Selhal jsem. Dámy a pánové, selhal jsem. Akorát by mě zajímalo, co mi povolilo. A ušíme. Měl jsem máček zapíchlý v popce. Tak bohužel, no. Tak bohužel, rybářská výprava je u konce. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Bohužel, třetího rybu jsme nevytáhli, vypadalo to fakt něco velkého, ale bohužel jsem měl popku zapíchlou háčku, takže nevím absolutně, co se stalo, ještě se mi tohle nestalo. A tak všechno jenom poprvé, takže rybářům Petru zdar a ne rybářům čus a těším se od dalšího videa.